Pasačka ovcí Petra Patáková, dobrý den. Dobrý den. Ty ovce za námi jsou vaše ovce, které pasete a vy o nich mluvíte jako o svojí rodině. Ano. Proč? Asi jsem si k ním vytvořila už vztah na základě toho, když to moje stádo začalo vznikat, tak vznikalo převážně odvrženými jehňaty. A když jsem se o ně starala v podstatě od toho narození s lahvičkou a zabalený ve spacáku, tak to si těžko už potom můžete k tomu chovat jinak než jako k vlastní rodině. Takže některé z těch ovcí za námi, jako vy jste měla ve spacáku a krmila jste je z lahve. Ano, byly čtyři vlastně, v podstatě čtyři vylezly jako moje děti takový, ovčí jehňátka, ovčí a, máma. Jak vypadá váš rok? Jak vypadá váš rok s ovcemi? Většinou zahajujeme sezonu právě záleží na tom, kdy začne růst tráva, což letos se podařilo o hodně dřív, takže už v podstatě jsme zahájili sezonu tou pastvou. A většinou jedeme na nějaké místo, které je domluvené, kde po nás vyžadují v podstatě, abychom opásili, abychom udělali tu zakázku nebo ten kšeft. A ten kšeft je, že prostě pustíte ovce na ten pozemek a oni ho spasou. V podstatě, ale vždycky bývají v těch mobilních ohradnicích. Jasně. Protože oni to, když je na ně vyvolávaný ten tlak jako tím ohradníkem, tak oni to opasou mnohem důkladněji, než kdyby byli na volno, protože oni si samozřejmě vybírají, co jim bude chutnat a co ne. To znamená, že vy s tím stádem ovcí strávíte celý rok? V podstatě, 24/7. No. Mám výjimečně dovolenou nějakou, když si třeba zaplatím někomu, aby za mě zaskočil a pohlídal mě, ale v podstatě jsem na ně vázaná 24/7. V mailu, který jste mi psala, já z něj několikrát budu citovat v našem rozhovoru, tak je tam například věta, ten pocit, že se pro něco zkrátka narodíte. Mm-hmm. Takže jste rozená pasačka ovcí. Dá se říct, v podstatě asi mám ten pocit, že jsem k tomu byla předurčena. Já poprvé vidím, že jako ovce mají někoho rádi, nebo rádi. Ne, oni, není to zvykem, no. Lidi, oni vás mají rádi. Mají, myslím, že mě milují dokonce. Lidi se k ovcím chovají už trošku jinak, no. Mají to už spojený s tím, že je to vyloženě jenom hospodářské zvíře. Nevytvářejí si city a netouží potom lidi, aby měli s ovcema vztah, což je asi normální. Já si myslím, že spíš ten můj stav je nenormální. Protože jsem si z nich právě dělám nějakou kompenzaci pozornosti nebo něčeho, dá se říct, aha, může být. V jaký moment jste jako si uvědomila, že tohle to je to, co chcete dělat? Myslím, že už od první chvíle, co jsem vlastně přijela na to místo, když jsem si to jela vyzkoušet, a bylo to a začala jsem pást 1. prosince, což už by si člověk řekl, že už se s tím vážou docela nepříjemné podmínky. Pardon, a to je jak dlouho? 2,5 roku to bude. Mm-hmm. Myslím, že to bylo 2016 prosinec. Tak to jsem začala a jela jsem si to vyzkoušet. Prvé jsem tam byla vlastně jenom 4 dny a už byl totiž, protože byl už domluvený, byla náhrada za mě, protože můj šéf si původně myslel, že to nezvládnu, že protože ono je to náročný, není to pro každýho, ne každý vydrží sám ze sebou takhle dlouho, aniž by se z toho nějakým způsobem zhroutil. Takže já jsem se v tom vyloženě našla, protože frekvence návštěv je tak třeba člověk za 2 týdny a to mi naprosto vyhovuje. No a k tomu máte 21 ovcí. Ano, a ty jsou v pořádku, ty mi jako to neberu jako nějakou přítěž, to je právě pro mě radost naopak. To chápu, mluvíte s nima? Mluvím, no, ale dokonce se snažím i bečet, chodit po 4, ale to pak na mě kouká, jako jestli jsem nespadla z višně. Vy je máte pojmenované? Mám jich pojmenovaných, vlastně 18 jich má. A proč ty 4 ne, nebo 3? Protože oni si ho ještě ničím nezasloužili, protože oni se nějak neprojevují tím, jak se straní, jak se mnou nekamarádí. Takže některé z toho stáda s vámi nekamarádí. Ano, jsou jejich 18, který mají se mnou velmi vřelý vztah a 4, který nepřijdou v podstatě ani na metr, protože se mě nějakým způsobem ještě bojí, jsou poznamenaný z předchozích majitelů, protože ono ani není jisté, kolik těch majitelů dohromady měli, protože už předtím, než je dostal můj šéf předchozí, tak už taky byli někde a nemáme vůbec záznamy o tom, jak se k těm ovcím oni chovali. A jim se to bohužel pořád ještě drží, uběhli 2,5 roku a pořád se ještě nezlomili k tomu, aby za mnou přišli. Ale určitě už je to o něco lepší, že už to jde, ale je to běh na dlouhou trať. A ty, které máte pojmenované, tak slyší na jméno? V podstatě vždycky, když to zkusím, tak se otočí třeba nebo vědí, že mluvím na ně, ale těžko říct, jak moc do detailu tomu rozumí. No a když jste v tom prosinci tehdy v roce 2016 jako poprvé přišla k ovcím někam na pastvinu, tak jako co vás na tom chytlo? Asi ten klid, protože a najednou
ono se to těžko popisuje, ale já nejsem člověk, který zvládá úplně režim. Někoho, kdo by mi říkal, co mám dělat, jak to mám dělat a kdy to mám dělat. A pro mě je v podstatě úplně nepochopitelná 8-hodinová denní šichta, 40 hodin týdně, to prostě asi bych to nezvládla. A tady tím už jsem si zvykla, že prostě si můžu vstávat, kdy chci, chodit spát, kdy chci a svoji práci si dělám, kdy chci, jenom prostě musí být udělaná. Ale je už na mě, kdy si v podstatě udělám. A teďka, když už mám jenom třeba tady takhle malinko oveček, tak to už je potom práce třeba na den hodina dvě a zbytek mám volno, takže se můžu věnovat svým zájmům a věcem, kterým chci. Dá se tím, že budete pást ovce, uživit? Určitě by se dalo, ale ne v takovém počtu. No, já jsem právě začínala pást stádo, který mělo 80 až 100 kusů. Mm-hmm. A tam už se to vyplatí, protože už zvládají opást třeba hektar za týden a ono už potom už jako finančně by to odpovídalo, že většinou platí za vlastně odpasenou plochu, ne za čas strávenou na pastvině, ale za to, kolik toho opasete. Mm-hmm. Že čím víc, tím je to v podstatě výhodnější. Že tady s tímhle malým stádem jsem se uživila jenom v Praze, protože jsem je vyloženě pásla jenom tady tyhle, těch 22 kusů. A to jde, tam v tom případě, ale v menších obcích, jako tady by nám nikdo ty peníze nedal, to, co nám dali v Praze. No ale přesto to děláte teď tady, a jenom tady takhle, já jsem to neřekl. My jsme ve vesnici na sever od Brna, to znamená, že nejste v Praze tam, kde by to dávalo smysl ekonomicky. Jsme na sever od Brna, tak tady to nedává ekonomický smysl. Zatím tady v podstatě teďka pasu spíš na základě nějakého směného obchodu, v podstatě za vodu a přístup do civilizace, kdybych to tak měla říct, takže mám možnost do koupelny a tady těm výmožnostem, který běžně jako v přívěsu nemám.